Spolek Bobr Klub pořádá tyto závody už tradičně. Májový Bobr MTB se letos dočkal svého 4. ročníku. Je to vypsáno pro všechny amatérské cyklisty. Trasa je v podstatě od 30 km po 17 km a pak pro děti máme několik diferencí vzdáleností, takže myslím, že si tady každý najde tu svoji vzdálenost a svoji náročnost, kterou si může zvolit. Je to skvělé, já jsem moc rád, že tady existují v Bobrovníkách lidi, kteří mají tu snahu a ochotu něco pro ty ostatní dělat. A podle toho, jak vypadal první ročník, tak se to opravdu rok od roku čím dál tím víc rozrůstá a získává si to podle mě velmi dobré jméno. Vítězem letošního ročníku se stal Karel Hartl, za ním dojeli Matěj Lasák a Roman Kroček. Tohle to patří mezi takové ty lepší domácí závody v rámci Ostravy. Akorát, že to bahno, mám trošku obavy, uvidíme, jaké to bude, ale jinak atmosféra je úplně parádní, takže snad to dobře dopadne. Se účastníme, protože to je místní závod, my jsme klub z Píště, na pohodu jezdíme zásadně a jezdíme všechny místní závody, takže Bobr nemůže chybět v našem kalendáři. Součástí povedeného odpoledne byly i závody pro děti a další doprovodný program. Tomáš Tikal, televize Polar.